Pěkně vítám. Máme tu 6.11. Už je docela pozdě, jsou třeba 2 hodiny, ale utrhl jsem se a mohl jsem přijet na zahradu. Je poměrně pěkně. Mně furt totiž leží v hlavě ty záhony. Jo, tak sám jsem udělal jahody, o tom už video zřejmě proběhlo. A teďkon tady mám další, mám tady takovou konstrukci. Já jsem to udělal kdysi, je to třeba 3 roky. Furt to nějak jako drží, jo. Je to úplně jednoduchý, jsou tam nějaký fošny, má to 4 metry, šířka asi metr. A je to neskladný, je to nešikovný. Tak víceméně to chci dát někam takzvané na dožití. Tak jsem se rozhodl, že to dám nahoru. Tamhle jsem udělal ten záhon s těma jahodama. A tady bych dal tady tu jednu část, bych dal nahoru. No to není takový, opravdu není to vyvýšený záhon vysloveně, ale je to takový ohraničení záhonu. S tím, že bych tam zasázel něco. Já tam dovalím, odvalím ten igelit, nějak to tam srovnám. Uvidíme. Je to zase využití a dožití. Tak. Mám tady takovou prekérku. Vzdálenost mezi těma stromkama je 3,40 m. Záhon má 4,10 m. Takže to je něco špatně. Takhle, já jsem to chtěl dát zase k plotu, abych tady, vlastně, aby to bylo zároveň s tím stromkem, by se dalo říct. Ten záhon má nějak 1,10 m takhle na šířku. Takže, jak to udělat? Já už to přišel, tak sválně, jestli na to přijdete, než to zmanipuluju. Ha.
tak jsem dotáhl ten druhý záhon. Ona to bude vypadat stejně, ona to bude v pohodě, jo. Problém je v tom, že tady je jedna fošna a tady jsou dvě fošny. To znamená, že já to musím zvýšit. Já tenhle záhon vlastně musím kompletně předělat. A potom je tady ještě jeden problém, já tady ty fošny už nemám, ale mám prkna. Vím moc dobře, že jedno prkno je málo, že to prostě nevydrží nic. Takže já dám prostě normálně dvě prkna na sebe, tak si pro ně musím dojet. Takže budu potřebovat 2, 4, 5 prken určitě. Jo, 5 prken si budu muset dojet pro 4-metrový tamhle dozadu na skládku. Tím to vlastně, a ještě budu potřebovat takový ty hranoly, tady ty jsou schnilý, ty budu muset předělat. Takže jdeme předělat záhon. Máme tady 8 nebo 10 nádob a ty blbky prostě se perou o jednu nádobu, kde se popelí. Koukejte na to, jak se perou o tu jednu nádobu, kde se chtějí popelit. Ty to není možný. Hele, prostě všichni chtějí do téhle jedné nádoby. Ale hledajte, co tady je, jo. Ale chtějí tuhle jednu. Tak mi vysvětlete proč. Thank you.
Dneska kašlu. Tohle byla docela jako brzda, na druhou stranu to je páca v pohodě. Říkal jsem, že tam byla vyprkná. Dal jsem tam jednou, dělal jsem to radši vyšší. Takže tak. A bylo to tak zhruba stejný. Já mám úplně nutkání udělat ještě jeden, normálně, uvidíme. Tak on jenom poklidím a ještě chci trošku posekat trávy tady do toho, jo. Potřebuji tady do toho zase do toho nějaký hnůj, nějakou listí trávu a zase nahoru nějaký substrát. A uvidíme, co sem dáme. A já už tuším, co sem dáme. Zase. Nic, utíkám. Jedu si sekat traktůrkem, aby měl dneska nějakou pořádnou zábavu ještě.